Radek Jaroš je současný nejúspěšnější český horolezec. Na svém kontě má již 13 osmitisícovek. Zbývá mu poslední, K2. Dokáže zdolat jednu z nejobávanějších hor světa i bez prstů na nohou? Na to budeme hledat odpověď v pořadu Na slovíčko. Hezký dobrý večer. A dovolte mi samozřejmě přivítat i mého dnešního hosta, který není nikdo jiný než horolezec Radek Jaroš. Krásný dobrý večer i vám. Dobrý večer. Radku, tak jak to s vámi je? Letos slavíte velké jubileum, nadělíte si konečně tu K2, dopadne to. Jde to i bez těch prstů na nohou, o které jste částečně přišel? No tak ono to samozřejmě nebude záležet jenom na mě, nebo bude to hlavně záležet na té K2 a na přírodě, která teda nám tuhle zimu nadělila něco, co jsme nechtěli, že jo, tak doufám, že něco podobného, ale v opačném gardu nám nenadělí na K2. Protože bohužel zrovna právě na K2 počasí bylo pokaždý příčinou našeho neúspěchu. Byl jsem tam už 4x. Jednou jsem se teda zranil, jo? Jednou jsem si rozdrtil prst, ale jinak to bylo vždycky počasí, co nás tam odsaď vyhnalo. Já jsem zmínila, že letos slavíte životní jubileum, bude vám krásných 50. Myslíte si, že když by náhodou to nedopadlo, ale nechtěla bych to přivolávat, to počasí by nebylo, dá se to třeba zvládnout fyzicky ještě v 60, v 55 takovýhle výstup? Tak v 60 nevím, jestli bych měl tolik tendencí se tam furt hrnout. Je pravda, že zatím ještě mě ku podivu z těch mých mladších parťáků, s kterýma jezdím a vlastně s těma horolezcama i ze světa, s kterýma se potkávám, tak mě v Himalájích nikdo, když to řeknu, neuhnal. Jako. Takže mám asi celkem fyzičku dobrou a když budu dostatečně trénovat a moc se věnovat přípravě, tak určitě třeba 5 let si troufnu bez problému ještě na tom být v těch Himalájích velice dobře. Je samozřejmě trošku otázka, co udělá ta moje forma, nebo co s tou mojí formou udělalo to dvouletý peripety, který jsem měl s prstama vlastně a na Annapurně, když jsem omrzl, tak potom následovalo dlouhých téměř 20 měsíců dohromady 7 operací a samozřejmě u toho člověk neměl čas a možnost trénovat a věnovat se tolik té přípravy, jak byl zvyklý, nehledě na to, že pak, když jsem na tom byl jednou velice dobře a už jsem měl formu tak obrovskou, že jsem jezdil s Martinem Koukalem soustředění dopoledne, odpoledne na kole, tak mě pokousal pes a měl jsem... Aby toho nebylo málo. Aby toho nebylo málo a měl jsem zase další měsíc jsem nemohl prostě vůbec nic dělat. No. Já jsem si stáhla z internetu vaše SMS zprávy, které jste posílal právě při expedici na Annapurnu, což bylo pro diváky v květnu 2012. Zítra mizíme z C5, já chci až do BC možná, teda určitě to bude tortura, ta vzdálenost. Navíc jsem zjistil, že dodám Kristýně nejen látku k úbytku mozkové tkáně, ale i vliv mrazu a nedostatečného prokrvení na periferní oblasti končetin. Asi se prolítnu vrtulníkem. Trochu jsem potom toužil, ale jinak, už jste v tu chvíli tušil, když jste šli dolů a vy jste věděl, že ty nohy jsou špatně, tušil jste, že to může odstartovat takové dlouhé měsíce léčby? No, netušil. Tušil jsem, že to je průšvih, ale bohužel jsem si to představoval jinak. No. A ještě je pravda, že potom v Kátmandu v nemocnici, když jsme byli, tak ty doktoři říkali, hele, to je dobrý, to tady se nic řezat nebude, ale myslím si, že možná jsme měli zůstat v Kátmandu. No. V rámci té SMSky jste také zmínil, že dodáte látku k úbytku mozkové tkáně. Vy jste se zúčastnil takového vlastně výzkumu jedné neuroložky. A v SMSce o den dřív jste psal, v rámci výzkumu nedostatku kyslíku na mozek jsem neudělal příklad z matiky. Jaký příklad jste si dal a sám jste dokázal zanalyzovat v té výšce, že jste ho nevypočítal? Jo, to já jsem věděl. Oni to byly takový série rychlých testů. Já jsem
s Kristinou Vešlovou dělal nějaký testy na vliv výšky na lidský organismus a vlastně spočívalo to v tom, že jsem vyplňoval nějaký ty testy na začátku expedice, potom na expedici ve výšce 2000 metrů, pak ve výšce 7000 metrů, pak hned po expedici a pak 2 měsíce po expedici. Jo. A potom podle toho se to prostě vyhodnocovalo a já jsem je paradoxně teda udělal nejlíp nahoře v té výšce 7000 metrů. Takže vy se tam cítíte, dá se říct, jako ryba ve vodě. Asi jo. A jaké jsou ty výsledky, jaké má závěry z tohoto výzkumu? No tak to je právě ten překvapivý výsledek, že se nepotvrdilo svým způsobem to, co se očekává, nebo to, co dělali ty výzkumy ve světě, že ten vliv nedostatku kyslíku, kdy tam je nahoře nějakých jenom 30% oproti tomu, co dýcháme tady, že má prostě tak zničující a devastující vliv na mozek, jak se čekalo. Kolegové z režie nám pouští obrázky z vašich expedic a mě by samozřejmě zajímalo, která z těch hor, máte jich za sebou 13, těch 8000, která vám osobně přišla zatím nejnáročnější. Byla to ta Annapurna? Kvůli těm nohám? No tak nebyla to kvůli nohám, že jo. Samozřejmě náročná byla a hodně, hodně moc, co si budeme vykládat. Ale ona byla náročná taky v tom, že my jsme tam k vrcholu stoupali non-stop, já nevím teď, abych nelhal, 6 dnů určitě, jako jo. A ve strašně špatným počasí, v bouřkách a opravdu bouřky zbleskavá. A to, když člověk zažije na Vysočině, tak je z toho nesvůj. Že? A my jsme to zažívali na Annapurně ve výšce 6-7 tisíc metrů. Jo? A kluci, kteří byli naproti na Daulagiri, což je další 8000, která leží přes údolí, tak zrovna, když my jsme dorazili do, myslím, 3. nebo 4. výškového tábora, tak nám psali, hele, probojovali jsme se z C2 do základního tábora, slyšeli jsme, že vy jste někde nahoře a tak vám přejeme, abyste se dolů taky dostali v pořádku, jo? Ale my jsme celou dobu tlačili naopak cestu směrem na vrchol, jo? Takže ty podmínky, v kterých jsme lezli, když pominu ještě to objektivní nebezpečí, jak tam ty laviny padají a byl to trošku taková místa, to byla taková ruská ruleta, tak nebyla jednoduchá. No. A dá se říct, že byla některá ta hora jako v úvozovkách jednoduchá, že to byla třeba brnkačka pro vás v porovnání s těmi ostatními? No brnkačka, jak se to vezme, ono ku podivu, ono je to taky tím, že samozřejmě rychlost v horách znamená bezpečí a ku podivu, když my jsme šli, vylezli alpským stylem Šišapangu, což byla poslední 8000, na jímž hlavním vrcholu Češi ještě nestáli do té doby. A my jsme ji vylezli alpským stylem, což je, že prostě si člověk na výšku zvykne někde jinde a pak vlastně leze neustále nahoru, jenom nahoru, nahoru a nahoru a nevrací se do základního tábora. No tak to bylo hodně elegantní a my jsme plánovali, že výstup nám bude trvat 6 dnů a sestup asi 4. A myslím si, že jsme to zvládli snad za 3,5 dne nahoru a za 2 dny dolů, jo. Takže to bylo, když to vezmu zpětně, strašně rychlý a strašně krásný. Přišel první dotaz od diváka, já se zrovna tímto na diváky obrátím, pokud máte jakékoliv dotazy, pište na telefonní číslo 777 734 933. A divák se nám ptá, kolikrát jste se na svých expedicích opravdu bál? No tak to se spočítat asi nedá. Jedna taková nejbojavější expedice byla v roce 2010, když jsme lezli na Gašenbrum 1, Gašenbrum 2 a ze základního tábora z 5000 metrů do
C1 do 6000 metrů, to byla vzdálenost 13 kiláků, převýšení kilometr, ale po šíleným ledovci, jako šíleným ledovci plným trhlin a strašných děr, a to bylo hodně nepříjemné a to jsem se opravdu bál hodněkrát. Vy jste sebou přinesl spoustu materiálu, vaše knihy, ke kterým se ještě dostaneme. Přinesl jste taky dva kalendáře. Já bych ukázala teď na kameru na detail jednu fotku. Je to z kalendáře měsíc září, kde jste přesně na hraně vrcholu. Na každou stranu je díra. Bojíte se v takový moment? Co vám běží hlavou, když máte na každou stranu takovouhle díru a připadá mi to, že jdete opravdu po pár centimetrech? Je pravda, že na každou stranu bylo asi 3 kilometry. Tohle je ve výšce 8000 metrů. Jejdama. Takže bylo to v okamžiku, kdy já jsem jako první prorazil na ten hřeben tou pravou stěnou, jak kluci potom ještě z ní vylízají. A když jsme na ten hřeben vylezli, tak jsme byli teda tak vysílený a ten hřeben, jak byl ještě ostrý přede mnou a nebyl sešlapaný, to, co je vyfocený, to jsem fotil já pohled za sebe, když kluci dolízají, že jo, tak už to bylo sešlapaný, jo, tak je pravda, že k vrcholu to bylo na vzdálenost asi 100 metrů a převýšení tak 30 a mysleli jsme si, že se na ten vrchol možná ani nedostane. Vy jste, já tady ukazuji již fotky z vašeho kalendáře tedy. Dokážete se kochat tím výhledem, když máte na každou stranu takovou díru a ještě stíhat fotit, jak na to zvládáte myslet, nad tímhle přemýšlet? Aby byla fotka třeba i kompozičně dobrá, teď to není tak jednoduché udělat. No, tak samozřejmě asi ten výzkum, který byl dělaný, tak mluví o tom, že se tam, když se tam cítím dobře, je to samozřejmě hokna, jako je to strašně těžký tam vytáhnout, mít sílu, vytáhnout ten foťák, vůbec zajistit, aby fungoval, mít ho v teple, aby fungoval, že jo, protože třeba na ten Annapurnu, když jsme lezli, tak bylo určitě minus 40 minimálně celou noc a to bylo takový drsný, no. Musíte mít nějaký speciální fotoaparát? Speciálně upravený do té zimy, do té výšky? Ne. Jakákoliv technika to zvládne? No, nezvládne to, pokud se o něj člověk správně nestará, že jo? Mm-hmm. Takže baterky na noc strčit do spacáku, nezapomenout je, jich mít ne jednu, ale třeba dvě, tři, jako při cestě na vrchol. Do kamery mám, když jdeme na 5 dnů, tak do kamery třeba mám 5 baterií, jo? A nechávám je postupně ve výškových táborech a říkám, a musím s nima spát jako ve spacáku a potom mít tu kameru pod péřovkou, jo, pod bundou, ne někde venku, aby na ní přímo působil ten mráz a takovýhle vychytávky. No. Přišel nám další takový kuriozní dotaz. Chtěl bych se stát horolezcem, co všechno pro to musím udělat? Jsou třeba nějaké kurzy? kurzy. Nejlepší kurzem je život, že jo? My jsme, je pravda, že... Jak jste začal vy? No, je pravda, no tak já jsem prvně lezl sám, po Vysočině jsem jezdil na koloběžce a lezl jsem na skály, které jsem znal a byly takový okamžiky, že jsem zůstal někde uprostřed stěny, no něco jako, jak vytrhnul verlibě stoličku, tak podobné situace se staly. Je pravda, že pro mě nikdy teda nemuseli jet hasiči, ale bylo mi hodně teskno v některých okamžicích. Pamatuju si jeden na Vávrově skále nad Pohledcem, kde jsem prostě byl už téměř, no chybělo mě 10 cm, abych dosáhl na tu hranu, z který bych se dostal na vrchol. A těch 10 cm jsem nemohl, neměl jsem odvahu udělat ten krok a asi hodinu jsem stál v takovém okně, v takovém výklenku skalním a vždycky jsem nalezl nahoru, šáhl jsem, zjistil, že mi chybí 8 cm, zase jsem se slezl dolů a furt jsem se bál jako a pod sebou jsem měl, já nevím, 8 metrů určitě, jo, takže, a byl jsem samozřejmě bez lana. Jako, no. Bál jste se někdy té výšky pod sebou, nebo jste měl, nebo máte čistě respekt? Bojím se. Bojíte se? Takže když třeba vylezete někde na rozhlednu a jsou tam takové ty mřížky, pod ne, vámi není pevná, to se nebojím, samozřejmě, to ne, ale jako při lezení, tak
Já se cítím jako doma v těch vysokých horách, kde jsou ty obrovské rozměry a to mi sedí, jako, ale tak v té knížce Hory má panenko, kterou jsme napsali s Andrejkou, tam to je popsaný a tam přiznávám, že prostě když lezu třeba na Prachově, na 30-metrovou stěnu, tak se prožívám víc strachu, než když lezu 400-metrovou stěnu v Tatrách. Jako. Vraťme se k tomu dotazu, takže jak má ten člověk začít? Prostě má začít lézt. No tak samozřejmě jsou, záleží třeba tady ve Žďáře, já vím, že jsou kluci z oddílu žďářského, který se věnují nějakým způsobem mládeži a... Stejně tak vím v Bystřici. No, tam jsou stěny horolezecký, no. Takže prostě pokontaktovat ty lidi na těch stěnách a oni mu řeknou, jaký jsou možnosti. Jo. Já se přiznám, že v tomhle tom díky tomu, že neustále lezu tak jako ještě výkonnostně, tak jsem sobečkej, nebo prostě nemůžu se věnovat nějak extra někomu jako mládeži. Pojďme se vrátit k tomu všemu, co jste přinesl. Jsou tu 4 knihy, ta poslední, tu jste, vlastně 2 z toho jste napsal společně se svojí dcerou a ta poslední, ta vyšla před rokem, jmenuje se Hory z hora 2. Co v ní ten, kdo by si ji chtěl přečíst, najde? Pojďme trochu nalákat lidi. No, Hory z hora 2 ani nevyšla před rokem, ta vyšla, to je tahle ta knížka, ta vyšla loni 3 měsíce před koncem roku, jo, takže... Na Vánoce tak. Na Vánoce právě, aby se stihli ten vánoční trh. No a popisuje 7 vylezených 8000ovek mých, těch posledních. Ty předešlí, těch 6, jsou popsaný v té druhé, která se jmenuje Hory z hora. Mm-hmm. A takže tohle je kompletně zatím obsažený 13 příběhů z 13 vylezených 8000ovek. Mm-hmm. No a Hory má panenko jsou trošku jiný téma. Mm-hmm. A pak jste ještě napsal knihu Dobývání nebe? Ta byla první, ale ta už není jakoby k mání, ta není na trhu, to napsal, tu jsme dělali s jedním, nebo nakladatel byl takovej podvodník, který zkrachoval a potopil několik nakladatelství. A klasická situace, ano, u nás. Tyhle, ty poslední 2 už jsem si vydával úplně sám. Hory z hora jsem vydal s Euromédiema a Hory má panenko a Hory z hora 2 už jsou můj nakladatelský kousek. Pokud by někdo měl zájem o tyhle věci, o Annapurně vidět DVDčko nebo přečíst si nějakou knihu, eventuálně bych chtěl na stěně váš kalendář. Kde se to dá sehnat? Klasicky v knihkupectvích nebo v Novém městě na Infu? Kde se k tomu dostaneme? Všude možně, no. Všude možně samozřejmě na těch knihkupectvích záleží, jestli si domluví, jestli mají zájem vlastně je tam odebrat, protože já je dodávám přes 2 velkou obchody do všech knihkupectví. Samozřejmě jistota absolutní je u mě na webu, ať už horydoma.cz anebo www.radekjaroš.cz, který zase navede ty lidi na ten můj e-shop a tam tyhle ty věci mám a když je posíláme, tak je posílám podepsaný s věnováním, s motem nějaký, který těm knížkám patří, takže asi nejistější cesta je tahle. Vy jste sebou přinesl prkno snowboardové. Včera jste ho dostal na své přednášce jako dárek. Má krásné logo K2. Pojďme k té K2, protože čas se nám pomalu krátí. Kdy odletíte? Co ještě bude předcházet tomu, než vyrazíte k vrcholu K2 v letošním roce? No tak ještě to bude, doufám, nebo prostě musí být kvalitní příprava. Teď jsem sem přijel z posilovny, že jo, ani jsem se nestihl teda protáhnout, prostrečovat. Naštěstí jsem se stihl vysmrchovat, takže tady není mě cítit. To by divák stejně nevěděl. To by nevěděli, no. Ale příští týden mám poslední přednášku pro firmu Velux a potom odlítám na 10 dní do Norska na běžky. Doufám, že tam bude sníh a ne jak u nás, pro boha. Když se vrátím, tak mě čeká už další 10denní soustředění, ale na kolech v Itálii, pak krátký odpočinek tady
a 10 dní na Malorce zase na kole, takže. A odlítáte, vy napřed budete odlétat do Peru tedy, to odlétáte kdy? Do Peru, kterou jsem zvolil jako aklimatizaci, před K2 odlítáme 7. června, vracíme se 25. a 1. července odlítáme na K2. Jak dlouho pak budete, než asi v základním táboře a vůbec v Pákistánu, než vyrazíte nahoru? Dá se odhadnout, kdy můžeme čekat? Konečně Radek si splnil sen, má všechny 8000. To je otázka, to samozřejmě záleží na hlavně na té přírodě, tam, co si budeme povídat. Tím, že bychom měli být aklimatizovaný z Peru, protože já bych chtěl v rámci pobytu v Peru postavit stan na vrcholu druhý nejvyšší hory Jižní Ameriky, na Huascaránu, ve výšce téměř 7000 metrů a strávit tam aspoň 2, možná 3 noci, tak bychom byli aklimatizovaný a pokud odletíme teda 1. července, tak okolo 10. července bychom mohli být v základním táboře pod K2. A v podstatě první perioda dobrýho počasí, když bude, a teď záleží, jak bude dlouhá, ono je tam bohužel to počasí strašně špatný, tak když bychom měli 3 dny hezkého počasí, tak my jsme schopni postavit 1., 2. a 3. výškový tábor, jako jo, při jedné té rundě, když to tak řeknu. A to by znamenalo, že bychom se mohli dostat do výšky 7400 metrů, a potom při druhé periodě hezkého počasí, pokud bude všechno klapat, zdraví a tak dál, tak už bychom mohli pomýšlet na to atakovat vrchol. No. Takže ono to úplně teoreticky může být okolo třeba 20. července, ale... Může to být také 8. srpna třeba. Let zpátky máme asi až 20. srpna. Já vám moc děkuji za milé povídání. Budu doufat, že v září se tady spolu sejdeme a budeme si povídat o tom, jaké to je pokořit všechny 8000 světa a jaké to je zdolat vrchol K2. Děkuji moc za návštěvu u nás ve studiu. Tak, zdolat, ne pokořit. S vámi, milí diváci, se loučím a těším se zase někdy příště v televizi Vysočina. Na viděnou, snad i s Radkem Jarošem.